Krška. Mezitím Alexander Malet a Lukáš Vopelka zahazují rukavice. A mimo hru pěstní výměna názorů, která končí úspěšně pro Alexandra Maleta. Velká kanadská krev, dvě sezony zpátky nejtrestanější hráč české extraligy Alexander Malet. Teď složil Lukáše Vopelku. K.O. během 3 vteřin. Rozproudil domácí diváky, kteří ve velmi hojném počtu znovu navštívili Winning Group Arenu. Nic to nezmění na tom, že jak Malet, tak Vopelka si odsedí své tresty. Teď je ještě otázka, i jak dlouho. Rukavice dolů, ruce nahoru. A během chviličky dolů také Lukáš Vopelka. Nevybral si úplně nejlepšího soupeře. Alexi Maletovi měl trochu tvrdý chlebík, do kterého si...